Dobrý den. Jsme největší hutní firmou v České republice. Jsme součástí ArcelorMittal, největší ocelářské skupiny na světě. Ano, jako pro každou firmu je pro nás důležitý zisk, ale ve vztahu k zaměstnancům je prioritou bezpečnost. Bezpečnost práce a ochrana zdraví zaměstnanců je věcí nás všech a musí platit v každém okamžiku. Je tomu skutečně tak? Opravdu neumíme úrazům zabránit? Podívejte se na náš dnešní, bohužel, skutečný příběh. Pro Petra, který je zaměstnancem ArcelorMittal Ostrava, závodu 3 údržba již 20 let, to měl být den jako každý jiný. Bohužel hned krátce po začátku směny udělal jedinou, za to však zásadní chybu, která navždy změnila jeho život. Je začátek odpolední směny. Petr má za úkol, jako již mnohokrát předtím, zkontrolovat chod motoru pojezdu halového jeřábu. Jeřábník totiž nahlásil údržbě, že jeřáb má hlučnější chod než obvykle. Petr oznamuje jeřábníkovi, že se chystá vystoupit do prostoru jeřábové dráhy. Jeřábník tedy přestává s jeřábem manipulovat. Petr stoupá po žebříku až k výstupu. Otevírá těžký poklop a přes lávku vstupuje do prostoru jeřábové dráhy. Zde nasedá na jeřáb a po dohodě s jeřábníkem několikrát pojíždí, aby zjistil příčinu ohlášené závady. Petr už zná příčinu poruchy a chystá se odejít do skladu pro náhradní díly. Dává jeřábníkovi pokyn, že opouští jeřáb a že s ním tedy může opět libovolně pojíždět. Jeřábník odpovídá, že rozumí a vrací se ke své práci. Petr pokračuje po lávce směrem k výstupu na žebřík. Zde ale udělá osudovou chybu. Poklop, který předtím nechal otevřený, mu brání v cestě. Měl by jej zavřít, přejít po něm a zase jej otevřít. Zvolí ale jinou možnost. Opouští bezpečnou lávku a obchází žebřík z vnější strany, čímž se dostává zpět do prostoru jeřábové dráhy. Ve stejnou chvíli ale jeřáb přijíždí k místu, kde Petr stojí a svou mohutnou silou ho přiskřípne ke sloupu jeřábové dráhy. Petr je jeřábem zachycen v oblasti pánve a je vtlačen do prostoru o šířce pouhých 25 cm. Následuje šok z bolesti. Komplikovaná zlomenina pánve vyžaduje mnohaměsíční hospitalizaci s možnými trvalými následky. Petr měl při své neopatrnosti jedno velké štěstí. Okamžik tragédie totiž náhodou zahlédl jeho kolega a zmobilizoval záchrannou akci. Nebýt jeho pozornosti a ducha přítomnosti, ležel by Petr v místě neštěstí dlouho nespozorován a svým zraněním by nejspíše podlehl. Zahledl jsem na jeřábové dráze nějakou postavu, za ním ho doháněl jeřáb. Jsem počkal, až ho ten jeřáb předjede a najednou vidím, že postava leží na jeřábové dráze, snaží se zvednout a znovu na jeřábovou dráhu padla. No, tak už mi to bylo jasné, že asi není něco v pořádku. Tak jsem okamžitě, jsme volali mistra a už dělal záchrannou akci. A když jsem se to dozvěděl, tak mě to dost zaskočilo, protože když jsem Peťu znal, tak on byl dost na sebe opatrný. Vždycky dělal bezpečně, a nikdy vlastně nějak neriskoval, takže vlastně hodně mě to překvapilo, že zrovna mu se něco takového stalo. Petr prodělal po svém úrazu řadu komplikovaných operací. V době, kdy vznikal tento film, tedy 2 měsíce po tragédii, byl stále upoután na lůžku v nemocnici. Své chyby si je dobře vědom. Jeřábové dráhy na SJV jsou jedny z nejlépe řešených jeřábových dráh na ArcelorMittal Ostrava. Jsou velmi bezpečné a přesto došlo k takovémuto problému. Z toho všeho vyplývá, že
přestože školíme lidi, seznamujeme je s místními podmínkami, máme zpracované různé osnovy, předpisy, školíme je opakovaně v cyklech 1 až 3 roky, tak přesto dochází v některých místech a v některých chvílích k lidskému selhání. A můžu říct, že i ten Petr toho dneska samozřejmě lituje a ví, že se stala chyba, že chvilka nepozornosti mu způsobila velké problémy a že dneska už si dá větší pozor. Spíš nám jde teď o to, aby i jiní pracovníci v daných situacích nestráceli pozornost a věnovali se po dobu těchto činností pořád pozorně své práci. Tak co říkáte? Nebyl to zbytečný úraz? Neděláte také vy podobné chyby, které mohou být osudové? Přemýšlejte o tom. Všichni se přece chceme vrátit z práce domů v pořádku. Dodržujme pravidla, v sázce jsou naše životy.